ošetření zubního kazu. Před každým zubním ošetřením je aplikována anestezie, která umožní bezbolestné provedení výkonu. Místo vpichu může být lokálně umrtveno pomocí vatového tamponu se znecitlivujícím gelem, čímž je aplikace anestezie bezbolestná. Pro snazší přístup k ošetřovanému zubu je do úst umístěn nákusní blok, který umožní komfortnější provedení ošetření jak pro ošetřujícího, tak pro pacienta. Ošetřovaný zub je následně vypreparován v potřebném rozsahu. Během ošetření může pacient poslouchat hudbu nebo sledovat oblíbený film v televizi. Změklé zubní tkáně jsou odstraňovány vrtáčkem při nižších otáčkách. Zubní kaz je nejprve otevřen pomocí rychloběžné vrtačky a následně se barvením identifikují napadené zubní tkáně. Zdravé zubní tkáně se při aplikaci neobarví. Před vlastním nanášením materiálu zubní plomby je zajištěno suché pole v ústech pacienta pomocí vatových válečků. Povrch ošetřovaného zubu může být vyčištěn pomocí kyselého gelu. Tím je povrch zubu rovněž naleptán a umožní dokonalé přilnutí plomby. Speciálním aplikátorem je do zubu nanesen skleněný cement, který dutinu zubního kazu dokonale uzavře a trvalým uvolňováním fluoridu zpevní okolní zubní tkáně. Finálně je skleněný cement vytvrzen v požadovaném tvaru polymerační lampou. Povrch zubu je nakonec upraven bez kusu a vyleštěn.